večer, dámy a pánové. Dobrý večer, milí televizní diváci. Srdečně vás zdravím při sledování zábavného pořadu Nikdo není perfektní. Pokud se na tento pořad díváte, jistě víte, že je to vlastně taková sonda do hlubin neznalosti českého národa. Pojďme to říkat do znalosti, když jsou dobrý, díl od dílu lepší, znalosti českého národa. Čím dál tím chytřejší, uvidíte. A i dneska jsme si pozvali dva skvělý hosty. Přichází Václav Vidra a Michal Novotný. Wow! Dobrý večer. Dobrý večer. Ahoj. Ahoj. Ne, papi, tak já nechci. Pojďte vy, tak my. Tak Novotný, hasi, my ahoj. Ahoj. Děkujeme, že jste přišli. Dobrý večer, děkujeme, dobrý večer. A vám přejeme skvělou zábavu. My si tady jako trochu vyměnili role, co? Jaký to je sedět na židlích hostů a ne jako moderátorů? Bezvadný, viď? No, pro mě pohoda. No, pro mě taky. Jako víte, že to musíte táhnout ten pořád, jo? Legrace, musí to svištět. Fakt, jo? No. Aha, to jako zase... takhle u nás to máme, že jako my dáváme otázky a když jsou dobrý, tak se většinou ty hosti chytějí, no. Tak čekám, co máte připraveného vy na nás. No, dobrý, Mišo. Tak řekněte nějaký vtip. My už jsme všechny řekli. Tak fakt je ten, že Jirka u nás nedávno byl, takže... Že my, tak si se vybil, my, si, no. My už si nemáme co říct. A ty jsi ještě u nás ve vtipu za stovku nebyl. Ty ráda vyprávíš fóry? No, pozval mě někdo, nebo co? Jsi nepozval? Ne, jako to nebylo dobrý den. Dobrý den, tady Vašek Vidra, prosím vás, já bych rád... Jo, to na tohle my máme lidi. Jo, tak já čekám na telefon. Tak jako, že budeme sedět u telefonu a volat jako... No, takhle, no, tak já koho bychom dneska pozval? Ale počkej, kdybys k nám přišla, máš nějaký oblíbený forek? No právě, já moc... jako já jich spousta jsem slyšela, ale já si je nepamatuju. No tak proto tě nevolali. Klasická odpověď jako každý hosta. Hele, já vtipy miluju, strašně je miluju, ale já si je nepamatuju a neumím je vyprávět. No tady Jiří je sype z rukávu, já jsem to nevěděl. Ne, teď jsem slyšel vtipně, jak leží ta blondýna v nemocnici na Áru, celá zafačovaná, všecko zlámaný, prňák akorát jedno oko, jako jedním okem takhle kouká, kolem jde vyražený zuby, kolem jde sestřička, ona říká, sestři, chtěla jsem se zeptat, udělala jsem ten řidičák. Ale to je jak ten poríš, jak ta blondýna manželka říká svým manželovi, ty Karle, viděl jsi někdy zmuchlanou stovku? Viděl. A viděl jsi někdy zmuchlanou dvoustovku? No, to jsem taky viděl. Pětistovku zmuchlanou si. Tisícovku zmuchlanou si, ale nevím. No to je už jako horší. A dvoutisícovku, to už si viděl zmuchlanou? No to už ne. A pětitisícovku? No to vůbec to... A viděl jsi někdy zmuchlaný milion? No tak to vůbec ne. Tak se jdi pojď do garáže. To když jsme u té nemocnice, tak takový dědeček vetchej leží a zvoní na sestřičku a sestřička přijde, říká, sestřičko, tady je strašně velký pavouk. On mě chce asi sežrat. Ale prosím vás, panová, jděte pokoj, kdyby se tady vzal pavouk, když jste v nemocnici, buďte klidnej, spěte, ležte. Odchází, zavře za sebou dveře a slyší, kam mě to táhneš, ty hajzle? První anketní otázka. Přeruším vaše vtipy. Co dělá člověk, když nebdí? Chci slyšet, kolik správných odpovědí budeme mít ze 7 dotazujících. Co dělá kolik správných odpovědí ze 7 dotázaných? Zeptáme se 7. 7 kusů se zeptáme, kolik bude správných odpovědí. 3. Michal 2. V podstatě, ale když řekneš mín, Václav, tak se nemůžeš netrefit. No. A jak bdělí jste tady vy ve studiu? Co pak dělá člověk, když nebdí? Spí? Ano. Co pak děláte vy, když se vás ptáme na ulici? Co dělá člověk, který nebdí? Spí. Co dělá člověk, který nebdí? Nespí. Počkejte, nebdí. Bdí je spí, nebdí. Nespí. Dává pozor. Co dělá člověk, který nebdí? Neslyší. Ne, a co neslyší? Když neslyší, tak nevidí. A když nevidí, tak neslyší. Tak neslyší. Co dělá člověk, který nebdí? Nebdí? No tak nespí. Ne. Když bdí, tak nespí. A když nebdí, tak spí. Co dělá člověk, který nebdí?
který nebdí, tak spí. Co dělá člověk, který nebdí? Jak? Když někdo nebdí, tak co dělá? Člověk, když někdo nemění, takový člověk třeba někdy přijdou lidi v šoku, anebo z noha alkoholu, pak neví, co dělá, že jo. Jsou na to psychiatrické léčební soudní znalci, že člověka já taky uzdravuji, protože moje slzy jsou živý dešť uzdravující. Jiné otázky, Emilie Németová, 13.5. nemá. 1955 jsem byla kriminále únos, Bratislava, pak 69, Bratislava měsíc. A tam jste nebdila taky? No já jo, já jsem se věděla bránit a pracovat, prosím, a jsem šla na výstupy bez dokladu domů. Co dělá člověk, který nebdí? Nebdí. No tak nebdí. No. Člověk, který nebdí, tak jakože se s nikým nebaví, ne, s nikým nekomunikuje. Takže je samostatný takový, asi. Jako naštvaný, jakože nekomunikuje, protože je naštvaný, uražený, anebo jakože... Samotář, jo. Už nějak to. Samostatný člověk nějaký, no. Tři správné odpovědi, Vašek vydrá, má bodík. Vašku, koho pošleme do finále tady? No tam je to, myslím, jednoznačný, to je paní léčitelka, jak léčí slzama. Začínal, Michal, tvoje první role byla vlastně na Prknech tady s Vaškem Vidrou, je to tak? Já jsem vůbec poprvé vystupoval v divadle s Vaškem, já jsem v životě předtím nestál na jeviště totiž. Kolik ti bylo? Já 18, 18 myslím, no. To je úžasný. Co jsi tam hrál? To byla, já jsem hrál Vašíkova sluhu, jmenoval jsem se Pojo, bylo to ve hře Škoda, že byla děvka. Jak jsem se jmenoval já už si to nepamatuju. Já jsem ti říkal pane, takže nevím. To bylo tak, že to bylo na záskok dělaný, že jsem se to dozvěděl vlastně jeden den odpoledne a druhý den od 5 hodin byla záskoková zkouška a v 7 se to hrálo. Já jsem tam většinu dialogů měl s Vašíkem a s Láďou Potněšilem. Láďa samozřejmě na zkoušku přišel. Vašík nikoli. S Láďou jsme měli jeden dialog jenom tam, myslím. Tak mi pan režisér Strnisko říkal, no nedá se nic dělat. Tak prostě přijdeš, řekneš to a odejdeš s Vaškem. Nedá se nic robit. Nedá se nic robit. Pryč a odjít s Vaško. Přišel a odišel. A mělo to obrovskou výhodu, jak jsem to vlastně vůbec nevěděl, co mám dělat, tak jsem byl v takovém šoku, že jsem neměl ani trému. No, ale bylo to nejlepší, tak se z Michala stal dobrý herec, ano. Protože nejlíp se člověk naučí plavat, když ho hodí do vody. Já jsi hodil do vody. Ano. A my jsme tam měli takovou jednu hezkou scénku. Myslíš, že bys to ještě dokázal? Že nosit na rukou? To víš, jo? Fakt to? No, jasně. Ale nebudem to zkoušet tady. Můžeš klidně. Fakt to. To víš, jo? Ježišmarja, já už to špatně dopadne. Pojď, pojď. Hop. A takhle jsem ho... A to jsem ho nosil. Dobrý, škoda, že už to nehrajem. Že ty chodíš do posilovny, Michale. Ne, já nosím Vaška. To je na rukou. Co udělá prezident, když oznámí abdikaci? Se budeme ptát. Když oznámí abdikaci. Když oznámí abdikaci, co teda jako no, logicky oznámí. Abdikuje, no. No, to dobře, asi budou holky říkat, že abdikuje. Když... Tak já zůstanu u těch 3. 3? No a budou tam ty samý lidi? Nech se překvapit. No, kdyby tam byli ty samý, tak bych zase řekl 2. A vím, který. Tak Vašek 3. Zase Michal 2. A tady ve studiu je to jak s abdikací. Co udělá prezident, když abdikuje? Odstoupí od své funkce. Ano. A vy to víte? Co udělá prezident, který oznámí abdikaci? Když by už to bylo. Zruší svoji funkci, nebo tak, ne. Zruší tam sebe ve funkci, tak. Co udělá prezident, který oznámí abdikaci? Že se zřekne svoji funkce. Co udělá prezident, který oznámí abdikaci? Pak ještě věc, to je abdikace, prej? No, to jako taky nevím, popravdě. Jak se rozhodne na něčím, nad něčím se rozhodne. Ale pro něco se rozhodne, no ale teď je otázka pro co. Řekne, tak přátelé, dneska abdikuju. Že nějak dneska má nějakou přestávku nebo něco asi. Na všechno prdí. Asi jo, no. Co udělá prezident, který oznámí abdikaci? Abdikaci? Tak to nemce. Prezident řekne, tak přátelé, abdikuju dneska. Jako
Jakože končí? Co udělá prezident, který oznámí abdikaci? Abdikaci... Co udělá prezident, že... Abdikaci, to ani nevím, co to je ta abdikace, co to je ta abdikace. Já jsem nechodil do školy právě. No, s prezidentem jste nechodil do školy? Nechodil jsem s prezidentem do školy. A když řekne prezident, tak přátelé, tak já dneska abdikuju, tak co řekne? Co udělá? Vezmeme Becherovku a vypije si. Pan Zeman, ne? Je to tam pan Zeman, pan prezident, ten radši rád tu Becherovku. Takže než aby abdikoval, tak se vezme Becherovku. Když mu nabídete Becherovku, tak on to napíše. Takže to bude dobré. Co udělá prezident, který oznámí abdikaci? Odstoupí z postu hlavy státu a vlastně jde si po svých někam, prostě někam odejít. Už není jako by prezident. Co udělá prezident, který oznámí abdikaci? Abdikaci je, jako kdyby chtěl někoho zlikvidovat, prosím, a to je nesprávný, spravedlivost. Takže když řekne prezident, že někoho abdikuje, nebo že abdikuje, tak někoho chce napadnout? A někoho určitě chce napadnout nebo zabít, ale větší jsem já nebe, která to nedovolí mi z dálky promluvit. Václav zase, budí. Tak kdo půjde do finále, Vašku? To je zase na mě. Tak abychom tam, aby to nebyla ta samá paní, tak tam pošlem toho donskýho kozáka. Toho donskýho kozáka. On byl mimochodem dobrý už v tom prvním kole. Ale mimochodem mě napadá, jak pan prezident tedy neabdikoval, ale nedávno připíjel v dobrém rozmaru na smrt abstinentů a vegetariánů. Tak druhý den začala kolovat SMS-ka. Pane prezidente, popíjet dobré vínko s moravskými vinaři na Pražském hradě, na to vás užije. Ale zajít si do obyčejní hospody s normálníma lidma na pivko, třeba v Uherském Brodě, to vás nenapadne. Ale to je strašný, že jako opravdu, a to je, jak děláme ty vtipy, to je hned, to je na každý průser, je okamžitě, je v Čechách vtip za dva dny, jo. Mě třeba, já jsem to říkal, mě můj spolužák, mimochodem synovec Petra Čepka, herce Vladimír, mi poslal 13. září 2001, jo, dva dny po tom hrozným teroristickým činu, on je z Ostravy, tak tam koloval v Ostravě vtip. SMS-kami pípla. Za horami, za lasami, žil bin Ladin s talibami. Jedného dne bol to vtorek, zdražil sa mu raz humorek. Miesto pauzy stisnul enter a rozabíjal New York center. A dva dny, jako a hned, to jelo, jako. Já tady mám teď kamaráda z New Yorku, no, který mě posílá takový, kvůli angličtině, takový prostě různý, jako no, vystřehuje mě takový zajímavý věci. A to bylo dva dny, tak jak říkáš, dva nebo tři dny prostě potom, co to spadlo, ty dvojčata, že jo. Jak letí normálně terorista převlíknutý za těhotnou ženskou, letí do New Yorku, přijde letuška, říká, tak co, maminko, jak se cítíte? Ten terorista opásaný těma třaskavinama. Povídá, dobře se cítím. Nechcete něco k pití nebo nemáte hlad? Ne, děkuji, já jsem spokojená. Za chvilku jde ta letuška, říká, tak co, maminko, bude to chlapeček nebo holčička? Ten tady dostává, ne, dvojčata. Jako to je přísně. No ne, ale... No, vás humor přijde, pánové. No počkej, abych měl ještě jeden, jak letí taky takovýhle... Ten trošku tmavší v tom letadle a tam letuška roznáší, říká whisky, koňak. Říká, ne, děkuji, já budu za chvíli řídit. Víte, co to je, pánové? Víme, co to je, ano, ne. Nás čeká nějaká anketa, že? To je anketa. Jak dobře se znáte? Otázky pro Václava Vidru. Je pravda, že Michal Novotný vystudoval střední pedagogickou školu v Kutné Hoře? Správně, nestudoval, vystudoval gymnázium. Klučikovná. Je pravda, že Michal Novotný byl v roce 2013 nominován na cenu TT jako objev roku? Jo. Fakt jo. Vyhrál to? Hele, mě se taky to jednou přihodilo.
Je pravda, že první role Michala Novotného byla v seriálu O ztracené lásce? To je pravda, to byla tvoje první role. No. Vy si tady radíte, to se nesmí. Ne, to my jsme tam spolu hráli. My jsme tam spolu hráli. To je legrace, protože ten tam hrál bezhlavýho rytíře. A já jsem přišel asi, já jsem fakt nestál předtím před kamerou a přijdu do maskérny a tam opravdu celkem realisticky vyhlížející hlava, ale byla opravdu ten bodlik tak ještě bez vlasů, bez obočí, měl tam ty skleněný oči a říkám, to je vaše kvidra, že jo? No. Fakt normálně, už tam byly nastříkaný i ty fousky, trošičku to strniště a opravdu vypadalo dobře. No. Dali ti to pak domů, tu hlavu? Že nedali. Nedali. Ani tý mi nedali, ani hlavu. Je pravda, že Michal Novotný přijal nabídku Národního divadla na hlavní roli Sirána? Tu by mu nedali, vy. Já vím. Je pravda, že nejoblíbenější snídaní Michala Novotného je koblížek a kakao? Prosím tě, a co teda rád snídá? No, já moc nesnídám. Ty vůbec jako nesnídáš? Já moc nesnídám. Já ráno jako si spíš dám jogurt. Jo, nějaký jogurt. No tak jogurt je taky snídání. Kefírový mlíko nebo nějaký. Jogurt a malou vanočku. No, ale jenom malou. A jako třeba čajíček, kafičko, teplý nápoj, kávičku. Kávu bílou si dám. A, ale občas mám záchvat takovej, takže třeba někde seš na natáčení, máme tu hotelovou, ty hotelový snídaně, to si neodpustím, takže opravdu si dám hemenek zpětně, tam jako... to si dám. Mám rád jako ty snídaně, jak se říká, na vidličku. Už jsi připravený. Smažená vejce s anglickou slaninou, s mírně propečeným toastem, ano, neodmítnu nikdy. Podívej, je vás tady víc? Vás tady víc. Je pravda, že Václav Vidra dává soukromé hodiny tance? Ale chtěl zdát ano, viď? No tak dobře, pravda to není. Je pravda, že Václav Vidra nosil své ženě za okno karafiáty? Tomu bych i věřil. Ale dámy, jak tady ano, ano. Je pravda, že Václav Vidra byl nejdále se svou motorkou v Kán? No blázen na to dost velký. No. Byl dál. Ne, byl zdál, jo. Kde byl nejdál? Já jsem do Kán vůbec nedojel. A já jsem tam mířil. Ne. Nejdál, já nevím, kde jsem byl nejdál. Asi v Brně možná. Je pravda, že Václav Vidra byl v roce 1984 na několika týdenní dovolené ve Španělsku. To mě bylo 80. 5 let, ale... Mě 2. Ale je to pravda. Ne. A je pravda, že má Václav Vidra velikost bod 47? Já mám ano. Co máš za velikost? 43. Chyba ve scénáři. To si možná spletli, víš? Co ty nemáš 47. Já 46, 45, no. 46. No. To bychom měli, vidím, že se znáte velmi dobře, pánové. Prošli jste. Máme další anketní otázku. Proč nemůže být Mongolsko členem Evropské unie? No, protože nemá HDP, no. Že odpovídající... Dobře. Dobře, kolik bude správných odpovědí? Proč nemůže být, no? Tak je celkem kousek z ruky, no. No, tak počkej, tak mám zkusit. A já dám zase 2. Ty jsi takhle při zemi. Tak já dám 4. Michal jede ve dvojkách tady. Vašek 4. A ve studiu jste na tom jak s Mongolskem. Proč nemůže být Mongolsko členem Evropské unie? No nemůže, protože není v Evropě, je v Asii. Ano. A v Evropě víme? Proč nemůže být Mongolsko členem Evropské unie? Protože je v Asii, není v Evropské unii, není jakoby v Evropě takhle. Je to jiný stát. Proč nemůže být Mongolsko členem Evropské unie? Protože je to Mongol? Mongoloidní? Mongol? Jako podle toho, jak vypadají ty lidi. Já si jak vypadají, no. Že někdo řekne, nevím. Že někdo řekne, tak vypadáte hrozně, vás ne. No, tak, přesně nějak tak. Tak by tam nemohla být půlka Evropy. No to už si myslím, no, taky si myslím teda. Takže důvod? Netuším, dobře. Nechcou. Proč nemůže být Mongolsko členem Evropské unie? Tak to nevím, protože to je daleko, není to v Evropě. Tušíte, proč nemůže být Mongolsko členem Evropské unie? Mongolská republika je rozdělená Evropskou unii, nebo jsem osvoboditelka všech zemí. A Mongolie je úplně jiný stát, kde říkají, Mongolsko má jiné peníze než československý stát. Jo. A západní stát a Berlín, který jsem zapojila 1990. rok, po Emílie po druhé a mistrovství světa.
No, takže Mongolie má úplně jiné peníze, které tyhle zeměni to nemění. Takže proto je Evropská unie nechce? Ano, ano, ano. Evropa je Evropa, která je země koule. Můj syn si byl nebe i moře. A není zapojený ještě Evropskou unii, parlamentě a vládě a každé země, které patří svět. A kdo je nebe i moře, to byl můj syn kriminále plzeňského. Proč nemůže být Mongolsko členem Evropské unie? To ne, my tady nechceme šikmo velký lidi. Moc žluto. Proč nemůže být Mongolsko členem Evropské unie? No, protože není v Evropě. Kde je? V Asii. Proč nemůže být Mongolsko členem Evropské unie? Mongolsko? Mongolsko si myslím, že nemůže být v České nebo unii, protože jsou to jenom Mongolci, že jo? Jsou to blbí. Mongolci jsou vždycky blbí, protože je říká Mongolsko. To byla plikta. Teď je to nerozhodně, máte oba bod. Koho pošlete do finále? Fakt je ten, že ta paní, ta by měla mít svoji vlastní show. Ta by měla mít. Ta by na férovku, jaký víš, jak ty volíte věžce a tyhle ty, tak ta by měla mít normálně noční vysílání. Já si myslím, že tam je to úplně jedno, koho vyberem, protože to je v podstatě jasný vítěz. No. A ten kozák je taky dobrý, protože jsou blbý, proto jsem říkal. No to je dobrý. Takže kozák. Takže kozák. Ty jsi vášnivý cestovatel. Je to tak? No tak bejval jsem, cestoval jsem moc rád, no. Co bylo nejvíc takový? Já jsem jezdil strašně rád do Španělska, no. Jako hrozně, hrozně rád a moc krát jsem tam byl. A vlastně to bylo takový maminý dědictví, který mě odkázal, že jsem tam vlastně, když už ona nebyla, tak jsem tam jezdil já. No. Jsi takový barák, že ti tam zůstal? Ne. Na pláži. Ne, my jsme neměli nemovitý majetek jako rodina. Takže hablas español muy bien. Sí, bastante. Sí, bastante. Bien. I tu? Bastarde. Jak jsi na tom cestování? Já, když mám čas, já to miluju, ale musím říct, že já když cestuju, tak jsem úplně někdo jiný, až sám sebe děsím. Já nehledám takový ty destinace, kde je hodně lidí. Já vždycky zalezu někam, kde je úplný klid, mlčím a užívám si celé moře ticho. Cestuju moc rád, mám rád jihovýchodní Asii, prostě mě učarovalo Thajsko. Kde člověk, když tam přijede poprvé, tak to vůbec nestíhá. Že ty Tajci, člověk jako jak je nedůvěřivý, přiletí do Prahy a tam vás chytí někdo, pojď ke mně do taxíka a víte, že prostě zaplatíte do centra, já nevím, 2000 korun, tak tam normálně jsou agentury, pojďte kam chcete jet, říkám tam a tam, dobrý, pojďte, naložej, teď chcete i zpáteční lístek si koupit, jo, chci, tak dejte tady 1000 bátů, takhle lísteček ten pak ukážete, říkám, ty vole, já jsem dal 1000 bátů nějaký pani a ona mi dala lísteček a za 3-4 dny jsem pochopil, že v Thajsku je všechno na lístečky. Prostě člověk přijde, je na nějakém místě a řekne tak, zítra chci odjet tady z Rajongu na ostrov Koh Chang. Jde do nějakého toho byra, tam do toho infocentra, říká, já bych potřeboval tam a tam. Jasně, 500 bátů za osobu. Dá, oni dají lísteček, zítra přijď tam. Zase debil jsem dal někde. No, přijdu tam druhý den a jo, pojďte, už vás tady čekáme. Prostě všechno tam funguje na lístečky. Blbě, když to člověk ztratí, když si koupí trajekt, tam si pojde a pojedete i na zpátek, tak samozřejmě, že pojede na zpátek, tak si koupte rovnou lístek, budete to mít levnější. Ale fakt to tak je. Vyprávěl jeden můj známý, jak byli ve východním Německu, jo. A on prostě, on říkal, že žena říkala, pojeď, povídá, prosím tě, víš, že já nikam nechci jezdit, mě to nezajímá absolutně. Já nikam nechci. Musíme do Lipska, já chci nový záclony. Jako za komunistů se pobali záclony, že jo? Tak on prostě, povídá, tak se nechal přemluvit. Říkal, jediný, co bylo opravdu, co bylo dobrý na tom zájezdu, že vjel ten autobus z Kladna a tam nastoup, to bylo od svazu Československo-sovětského přátelství a tam ta soudružka, co to jako prováděl, tak tam nastoupil jeden ožralej z Poldovky a teďka jeli a ty komentáře tohle toho ožralýho přijeli do východního Německa a ona říkala, a podívejte se, soudruzi, tady vidíte, tady je hřbitov sovětských vojínů. Podívejte se, jak východoněmečtí soudruzi, jak se vzorně starají o ty hroby, jak je ten hřbitov upraven. Ten muž říká, sám to vyseru, co je dobrý. U něj nejdřív postřílej, pak se o ně vzorně starají.
teď jeli dál a přijeli do Karlmarkstadtu, kde je ta největší bista na světě, že jo? A ta soudružka říká, a tohle je největší bista na světě, je bista soudruha Markse. A tenhle ten ozdravý říkal, ale pozor, soudruzi, vy nevíte ještě jednu věc, že v té bistě bydlí Borman, ten tam má 3+1 a v noci, když soudruzi usnou, tak chodí s vlčákem na procházku. Já říkal tak, že vždycky bavili tyhle ty keci jako daleko víc, než celý ty zájezdy. Máme další anketní otázku. Co se stane, když vás kopne můza? Kopne můza, jo. To teda, já bych řekl, že teda můza nekope, takže to je blbý. Mě to líbala vždycky, no. Párkrát v životě. Ale tak dejme to, já řeknu, dobře, dejme tomu, já řeknu 3. Vašek 3. A zeptáme se nejdřív tady ve studiu, jak vás kope nebo líbá můza. Co by se vám stalo, kdyby vás kopla můza? No tak asi mě napadne nějaká dobrá myšlenka, dobrý nápad. No jasně. A vás to napadá? Co se stane, když vás kopne můza? Máte inspiraci. Jakou? Jakou? Uměleckou. Už vás kopla někdy? No snad párkrát. Co se stane, když vás kopne můza? Uvědomil se, jak život běží, ne? Jste si to uvědomil někdy, jak život běží? Jo, je to těžký, no, ale je krásný život, no. Hezký, to je hezký. Je krásný život, no. Víš, teďka ještě svítí sluníčko, že jo? No, zrovna dneska, no. Čistá obloha, no. Takže dneska by se dalo říct, že vás kopla můza. Třeba jo, no, dneska jsem měl štěstí. Na co? Peníze. Kde jste je vzal? Hodil jsem do automatu stovku a vydal jsem 2000, no, tak to je. Co se stane, když vás kopne můza? Když mě kopne můza? No, takže dostanu nějaký umělecký směr, že dostanu nějaký nápad. Už vás kopla někdy? Tak určitě. No, počkejte, co jste dostala teda za nápad? No, tak já dělám dramatiku, tak tam občas nějaká muza kopne. A co děláte dramatickýho? No tak hraju divadlo. Co se stane, když vás kopne muza? Muza? Tak přijde ambuza. Tak nás kopne abuza. A kdo to je? To je čínský mafián. A když vás kopne, tak se stane co? Tak nás zabije, že jo? Kam vás kopne, jako? Kam kope abuza? Abuza kope všude, ten má dobré kopačky. Co se stane, když vás kopne můza? Dostanu nějaký nápad, nejlépe umělecký. Už jste dostal někdy? No rozhodně. Jaký? Já občas třeba fotím, takže třeba při focení. Co se stane, když vás kopne můza? Co to je můza? To jsem tam právě. Co se stane, když vás kopne můza? Nevím. Velká bolest asi nějaká, že to jako bolí hodně. Kam vás může můza kopnout takhle jako? Do nohy. Co se stane, když vás kopne můza? Jak myslíte? Když vás kopne můza, když vás napadne můza, tak co se stane? Co se stane, můžu chytřejší nebo cembíra přehodit toho člověka, sebe obraním, nezabiju ho, ale dám ho zpátky k zemi a zavolám policii a on nesoucho, že jo. Jsi taky jsem vyučený nebe. Takže když vás napadne někdo, tak ho prostě skopnete k zemi? Ano, ano, aby přivolám policii, anebo zhouklím, prosím, protože já se už dost krve jsem prolila, jsem nebe, moře, potopa i katastrofa. Je to katastrofa prostě. Pašek Vidra jede, další bod. Do finále koho počkáme? No tak máme tam dvakrát Kozáka, tak dáme po druhý tu věštkyně. A počkej, zase ty dvě holky chytrý, ty jsou taky fajn. Ty dvě holky chytrý, tak je tam dáme taky. Co je to můza? To je pravda, máš pravdu. Vytáž nebole pohál. Tak děvčata může taky tam. No. Dobře, no. Děvčata, ona byla taková upřímná, se zeptala rovnou, co to je. No vlastně, ale ona se prakticky na všechno zeptá, co to je. Michal, ty jsi za mada závodně plaval? No, já jsem závodně plaval, no. Takže ti zůstaly ty, ta figura libová. No, figura, no, to je, se pak ho tam přestali pouštět, pač vždycky vyjel bazén. Ne, závodně jsem plaval, no, pak jsem měl bohužel úraz, tak jsem toho nechal a věnoval jsem se. Jako dítě za IMKU. Jo? Jako za žáky, no. Tam já jsem, za motorlet. Já jsem tam byl taky, tam mi ukradli teplákovou soupravu na IMCE. Si pamatuju, ty brďo,
Jako to hnedka, v 90. prostě my jsme měli rodinného takového známého ve Švýcarsku, mi poslal opravdu krásnou Adidas teplákovou soupravu a mě ji tam v týmce ukradli. Jsem byl úplně hotový. Teď naše mě vynadali, já za to nemohl, že tam někdo krát. Hrozný. Ale to, jako plavat mě bavilo a já jsem byl takový katastrofický vězev vždycky. Já jsem někam jel, co se mi stalo. A nejlepší to bylo v Mladý Boleslavi, jestli tam znáte někdo bazén. Vykrytý bazén. A on je jsem dost tam znal čínskou restauraci, jsem tam znal vyhlášen. A předtím, že jo, před těma závodama se jdete rozplavat, abyste se zahřáli, že jo, prostě opravdu, tak člověk skočí do vody. Tam ten bazén je udělaný, nevím proč, že z jedné strany je asi 1,60 a z druhé strany 1,10 vody. Takže já skoču a skončili závody. Jo. A jak tam se normálně závodilo, tak oni... No jako, oni, jakože starty byly z druhé strany, tam, kde bylo těch 1,60, no, ale já jsem prostě normálně nekompromisoval. Jsi skočila hluboko, no, tak já jsem nezávodil, to jsem se šel do vody rozplavat, já jsem se šel jenom, no, tak... Skubičku, tam úraz, jako, ty jsi měl úrazy na lyžích. Na lyžích jsem měl, no, to bylo krásný, to jsem... Jak na to s láskou vzpomíná, to byla krásná. Ne, tam, že jsem to přežil, tak ty lyže, to byl pán Bůh nade mnou. Já jsem nesnes, samozřejmě můj mladší brácha předjel, to bylo v Rakousku, taková cesta v lese. A najednou brácha okolo mě, říkám, ty hajzle, počkej, já tě chytím. Bylo tak jako, že padal sníh, tohle tady vidím bráchu před sebou. Jedu a najednou pode mnou nic. Byla cesta, tam byla taková zatáčka, zase pokračovala. No a já jsem teda letěl ve vzduchu a teďkon tam byl poměrně veliký svah a fakt, jako nekecám, tam bylo takových 8-10 metrů, jako fakt díra. A jeden pařez vedle druhýho. A tam ty, jak je to na tom kopci, tak oni ty pařezy nedělají jako u nás, jako že 40 čísel nad zemí, ale třeba 2 metry nad zemí. Mm. Teď já jsem, a teď, jak se říká, že se vám zpomalí vnímání, my se opravdu... Říkám, kam to můžu něco s tím dělat v tomhle tu kam, co? A teď táta jde za mnou, co když se mi co stane, naši budou mít starost. A bum, a dopad jsem mezi ty, sice jsem asi 2 hodiny hledal lyže, protože v tom hlubokém sněhu. A táta mi to vyprávěl. Ty jsi člověk šel přede mnou a nejenom tam nebyl. A já, ty vole, jsem se málem zabil. A vůbec táta byl expert můj, třeba když jsem byl malej, to báma, tuším byla těhotná, k mě vzal na lyže do Rokytnice nad Jizerou, kam jsme jezdili. A Vánice, jako, prosím tě, neber tam toho kluka, když je malej, jsem vám něco stál, ale prosím tě, můj vydrží všechno. Jsme vyjeli na tu Lysou horu, byli jsme asi, no za náma ještě pustili asi 4 páry na té kotvě. Pak to zastavili a my, že se teda musíme dostat do té chaty, jenže fouknul vítr a mě odfouk. Ze sjezdovky. Ale mě odfouk úplně, teď táta, že tak mě hledal a... Míšo! A já A byl jsem prdělý, strašný. Pamatuješ vůbec pokusnej králik, ty. Pamatuješ se, Jura sehnal, co byl v semaforu to jméno. No, dělal takový obrázky třeba řez pivem, výstava bičů ve starém Smokovce, takovýhle kraviny, prostě jako šílený recesista. A on byl ligový, jako jezdil jeden z našich špičkových lyžařů. A když jsme byli ve druhém ročníku, tak byl nějaký večírek, někde na jižním městě u nějakých lidí. A tenhle ten Jura sehnal, normálně to pak o tom natočil jeden kluk na FAMU film dokonce. Jsme hledali chlast a on tam vlez do toho, do špajzu a tam byly lyže. Ten, jak byl ožralý, ten sehnal, povídá, ty vole, z toho 12. patra sjedu dolů. Všichni neblbni, nech toho, vole, ne to. Ne, kde jsou? Ty boty mu byly, on si obul lyžařský boty, vzal si ty lyže, skočil normálně na schody a jel po těch schodech normálně, až přijel do přízemí. A z přízemí šla baba domovnice s nákupem a on jí srazil. Tak zavolali záchranku, babu odvezli normálně do nemocnice, na áro, jako ona odřená, slabý přes mozku. Co se vám stalo, paní? Říkala, ale šla jsem s nákupem domů a srazil mě lyžař. Tak oni odvezli nejdřív na psychiatrii, protože tomu nikdo nevěřil. A pak se zjistilo, že to byla pravda. To bylo opravdu, ale to se skutečně stalo, to udělal ten Jura Sehnal, tak to byla nádherná situace. Ty máš nějaký pikantní úraz? Který byste tady vyzdvihl? Pikantní. Vašek má několik pikantních úrazů. Pikantní, jaký dobrý úraz. Nemám nějak jako výrazně... Jo, mám jeden pikantní. To jsme hráli hru na Vinohradech zpívající Benátky. Zpívající Benátky. A já jsem tam nějak se skovával podnecky.
tam byla ještě jedna pikantní historka, já bych to takhle přeskočil, protože tam hrál i Matěj Hádek a my jsme tenkrát spolu jezdili na koních a Viktor Price si vždycky stěžoval, že Hádek smrdí od koní na tom jevišti. No tak já jsem, my jsme hráli odpolední a večerní představení a já jsem mezi tím odpoledním a večerním jsem zajel za známým s Taškou Igelitovou, nabral jsem tady v Praze plnou, ne hnoje, přímo koblížek, tak jsem tu tašku zavázal a postavil jsem ji tomu Viktorovi na stůl do šatny. A teď jsme stáli a furt jsme chodili a byla ta pauza mezi těma představeníma a Viktor nic, furt tak jako chodil a vůbec nezareagoval. Řekl jen tak nic, no. A já se potom v tom představení skovával pod necky, který stály takhle opřený o ten... A tak jsem vlez pod ty necky a tam stála ta taška s těma... On mi to takhle jako vrátil, no. A, ale já jsem to začal vyprávět kvůli tomu úrazu. Jak jsem byl pod těma neckama, tak já jsem jako s těma neckama měl ze strachu před někým jako odcházet. A jak to, ty necky vlastně šly takhle po jevišti na ležato, já jsem byl pod nima skovaný. A najednou mě napadlo, protože tam byly dva schůdky na tom jevišti, tak se mě napadlo, tak já se s těma neckama skulím z těch schůdků. Jako takhle, když jsem šel bokem, takže ty necky takhle se převalej a že se jako budu koulet v těch neckách z těch schodů. Skvělý nápad. To je skvělý nápad. A mně to přišlo jako fakt dobrý. No jo, tak jo. Ty vole, na tom prvním schodě mě ty necky vzali přes kotník. Ale rána, no a já jsem cítil, už to otejkalo, už to bylo noha takováhle. No nic, pane. Kde byla ta taška od toho? Ne, to bylo jiný taky. Představení, to bylo jiný představení, to nebylo to. No a nic, tak mezi představeníma jsme jeli do nemocnice a ještě pak jsem odehrál to večerní už po jedné noze. Hnusný to bylo. To bylo hnusný zranění. Nerad na takový vzpomínám. Kdybys nejezdil, prohnuj mezi představeníma. Ale mám ještě jedno taky... taky takový kuriozní. Jel jsem na koni po lese, cválal jsem po lesní cestě a oni tam káceli stromy. A teďka tam nějaká větev trčela do té cesty. A tam z druhé strany byl takovej sráz a tenhle kůň byl takovej nějakej, takovej, že nevím, já jsem taky tenkrát začínal víceméně. Tak jsem říkal, tak já se zapřu a projedeme to. A ten klacek jako trčel spíš proti mně. Já jsem měl holinky jezdecký a tak jsem se zapřel. Ten kůň to tam narval kolem toho klacku a ten klacek se mi zapíchl do té holinky. A zlomil se. Teď mě koukal z holinky takovejhle klacek. Já jsem říkal, tak já jsem si propíchl nohu. Kotník. Já mám propíchlej kotník. Teď jsem cítil, jak to teplo, jak se tam rozlejvá. No to je jak plná holinka krve, to je konec. A teď jsme vyjeli z toho lesa a já jsem říkal, no ale já teď nemůžu, teď se mi dělalo špatně. Jsem říkal, já nemůžu slézt, když slezu, tak co se mnou řízne tady, já už se nedostanu domů, kůň odejde sám. Než mě najdou, tak já tu vykrvácím. Tak jsem na tom koni dojel na dvůr, už to byl úplně bledej, teď se tam se běhli. Říkal, jo, a já jsem ještě, když jsme vyjel z toho, tak jsem vzal ten klacek, jakože jsem viděl ve filmu, že si vytrhne to kopí. Tak jsem ho vzal a on se zlomil a zůstal mi tam jen špalek trčet v té botě. Takový kousek. Říkal, no to je konec, tak toho mám zaražený v kotníku. Už jsem se viděl jako mrzák. No a na tom dvoře teda jsem se položil na stůl, statkář přišel s nožem, rozříznul holinku, sundal mi ji a vypadl ten špalek z té holinky. No ale no Víron jako král, neměl jsem, jako dobrý kotník celý, ale takovejhle. To jsi se viděl na amputaci. A já jsem večer hrál, tak jsem říkal, no tak já jedu do nemocnice, no. To bylo akorát tak, že bych stihnul, představ, byl psek večeři jsem hrál. Takže to stihnu tak akorát, no. Ale já jsem měl auto, nevím co, z jaký, myslím, že oktávku jsem měl tenkrát, ale ne automat. A teď to strašně bolelo. Jsem říkal, no ale já musím teda dojet, no, někdo tě odveze, ne, já dojedu sám. Jsem se do auta, vzal jsem nějaký klacek, takhle jsem si dal nohu vedle na sedadlo, tím klackem jsem přidával půl na levou nohu, jsem mačkal brzdu a spoj. To je strašný. A takhle jsem dojel do Vinohradské nemocnice. Řadil jsem takhle jako... Ne, to je... Přijel jsem do Vinohradské nemocnice a oni řekli, mě na vozejk odvezli mě na tu, do té ordinace a říkali, no jo, tak to musíme dát do sádry. Jsem říkal, no to nedáme, já hraju večer.
Říkám, no to je, a to bylo tak asi 6:45 už. A já jsem říkal, no ne, já od 7 hraju. Říkal, no na to zapomeňte. Jsem říkal, ne, vy zapomeňte na sádru, hejte, já zase jsem vlezl do toho auta. Já mi je to, zavažte mi to obinadlem. A zase jsem jel a přijel jsem, začali jsme ve 7:45 a odehrál jsem ve psech večeři. No ale to, jak si říkal, no, s Klackem věšel, tak to byste mohli s tou babou jít společnej podat. Podlítla na tom Klacku pak. Já to můj táta měl strašně. Protože my jsme vůbec byli takový, já jsem třeba do svých 6 let byl třeba 7x, 8x šitej. Já byl prostě furt nějaký, ale já to mám zřejmě po svém otci, který dělali strašné věci se strejdou, ale nejpikantnější jako asi úraz, co se mýmu tátovi stal, byli sami dva doma. Ráno a táta si hrál, že ty Vinetu, a měl ten obrovský nůž kuchyňský. A říkal, já jsem to rozumíš, takhle věc jsem viděl tu babu velikou, jak má tu prdel strašnou, jsem vzal tu kudlu a píchl jsem jí do tý, on si propích z té tou kudlou na Češ strejda, takže, aby nebyl průser, že to nějak jako, že to zamaskujou, tak mu tam dal z jedné strany kapesník, z druhé strany kapesník a ovázali to režnou nití. Ale ovázal to režnou nití, že? A třetí hodina ve škole, táta fialovej, noha fialová, že? Takže já mám pokom, já mám tenhle, zřejmě to dědím po tátovi. To se dědí, to se dědí. Takovýhle věci se dědí, no. Takže, no ale jinak jsme docela normální. Ale já jsem tam pamatil ještě na dva kuriozní, ale to byly takový celkem, se nimi nic nestalo, ale bylo to hodně kuriozní. Zaprvé jako kluk, my jsme měli Pabědu, starý auto, takový ruský. A to mělo takovou zvláštnost, že když se zmačk ten čudlík na těch dveřích a podržela se klika, zmačk se čudlíka, zabouchly se ty dveře, tak se to zamklo, to auto. A já jsem takhle, nějak jsem si tam hrál v oprázdninách u toho auta na dvoře, na tom letním bytě a zmačk jsem čudlík, zabouch jsem ty dveře, ale nechal jsem tam ruku. A teďka ta ruka byla v těch dveřích. Zamčená. Já hledal ty klíčky a musel jsem to odemknout. To bylo hrozný. A podobná ještě věc se mi stala, to jsem měl kdysi žigulíka a hrozně jsem pospíchal, ostatně jako skoro vždycky. A viděli jsme, ve Škrétové ulici. A já jsem seběh jsem z toho 4. patra dolů, odemkl jsem to auto, otevřel jsem ty dveře, skočil jsem takhle na to sedadlo a zabouchl jsem ty dveře, ale já měl tu hlavu ještě mezi... Já jsem si normálně přibouchl hlavu do dveří od auta, ale to vám je tak strašná rána. Z obou stran, to je normálně, člověk neví, kde je. Máme poslední agetní otázku. Proč neměl Jan Amos Komenský řidičský průkaz? Se budeme ptát. Nedali mu ho. No nevím, tak Michal dá asi 2, ne? 3. To je jasný. 3. 2 až 3. Škoda, že jsi tam měl tu 4-1. Michal, no jo, tady jde ve dvojka. Tak Michal 2. Vašek 4. A zeptáme se i vás tady ve studiu. Proč pak neměl Jan Amos Komenský řidičák? Protože v té době ještě nebyl. Řidičák. Aha. Auta nebyly hlavně. No, hlavně auta. A vy to víte, proč neměl řidičák? Proč myslíte, že Jan Amos Komenský nikdy neměl řidičský průkaz? No, protože se narodil dávno předtím, ne? Než byly vydávané a vůbec auta existovaly. Proč myslíte, že Jan Amos Komenský neměl řidičák? Hloupý určitě nebyl. Hloupý nebyl, no. A tak jako proč myslíte, že jako si ho nemohl udělat, ten řidičský průkaz? Asi neměl peníze. Proč myslíte, že si Jan Amos Komenský nikdy neudělal řidičský průkaz? No, protože v té době asi ještě žádný neexistovaly, ne? Jako řidičský průkazy? No, tak nebyly auta. Proč myslíte, že Jan Amos Komenský si nikdy neudělal řidičský průkaz? Proč? Protože dětky byl blbý. Holky, proč myslíte, že Jan Amos Komenský nikdy neměl řidičský průkaz? Dělali se vůbec řidičský průkazy? Asi ne. Nedělali se ještě. A proč? Byla jiná doba. Já nevím. Prostě jako nebyly na to úřady, který by to... Na to úřady nebyly na to věci, aby se to dokázal dělat. Proč myslíte, že Jan Amos Komenský nikdy neměl řidičský průkaz? Ještě nezdíle auto. Nebyly auta, takže nemohl mít ani řidičský průkaz. Takže to byl ušetřený, naštěstí. Proč myslíte, že Jan Amos Komenský neměl řidičský průkaz?
Jan Komenský, řidičský průkaz, protože nemá zložené školy a není na tom výučen, prosím. A na to jsou školy za účet se autoškoly, aby nemusel havarovat. Třeba takový člověk nesmí alkohol po dálnici a taky to, ale to si musí ten řidičák a sednout za volantem, dálnice se pohybují. Mohl by, ale to není dražší než životy. Si říkám jako Emílie, že životy jsou dražší. Takže on si ho neudělal ten řidičák, protože... No ano, protože byl alkohol a někdo si třeba koupil alťák a zabil se, jo. No ale máme tady zase plichtu. No, máme ale... plichtu a stejně vyhráváš. Ale je to tak, že ty holky vlastně měly pravdu. No, jako... Ano, holky měly pravdu. Sice neřekli, že nebyly auta, ale... Měli, ale stejně vyhráváš. No, že mohl být přesně 4, jo? No, tak koho jsem... pošlem do finále? No počkejte, teď mi řekněte, jak vypadá to finále. No máme 5 finalistů a z těch pak vybereme toho jednoho nejlepšího. Ale ještě jednoho musíme teda tady z této série poslat do toho finále. Tak kolik tam, co tam máme za už? Máme tam dvakrát Kozáka, dvakrát Babu. Ne, dvakrát Kozáka, paní. Dvakrát paní a ty holky. Holky, no. Dáme Babu. Ta je opravdu... Taky pozvěte, třeba bude mít nějaký vtip za stůl. Ne, to ne, radši ne, radši ne. Babi, nepřišel její syn z věznice Bory, odsouzený. Podíváme se na rekapitulaci dnešních nejlepších odpovědí. Co dělá člověk, který nebdí? Jak? Když někdo nebdí, tak co dělá? Člověk, když někdo nemění, takový člověk třeba někdy přijdou lidi v šoku, anebo z noha alkoholu, tak neví, co dělá, že jo? Jsou na to psychiatrické léčební soudní znalci, že člověka já taky uzdravuji, protože moje slzy jsou živý déšť uzdravující. Jiné otázky, Emilie Németová, 13.5. nemám. 1955 jsem byla kriminále únos, Bratislava, pak 69, Bratislava měsíc. Tam jste nebdila taky? No já, jo, já jsem se věděla bránit a pracovat, prosím, a jsem šla na výstupy bez dokladu domů. Co udělá prezident, který oznámí abdikaci? Abdikaci... Co udělá prezident, že... Aplikaci, to ani nevím, co to je ta aplikace, co to je ta aplikace. Já jsem nechodil do školy právě. S prezidentem jste nechodil do školy? Nechodil jsem s prezidentem do školy. A když řekne prezident, tak přátelé, tak já dneska abdikuju, tak co řekne? Co udělá? Vezmeme Becherovku a vypije se. Pan Zeman, ne? Je to tam, pan Zeman, pan prezident, ten no. Radši rád to Becherovku. Takže než aby abdikoval, tak se vezme Becherovku. Když mu nabídnete Becherovku, tak on to napíše. Takže to bude dobré. Proč nemůže být Mongolsko členem Evropské unie? Mongolsko? Mongolsko si myslím, že nemůže být v České nebo unii, protože jsou to jenom Mongolci, že jo? Jsou to blbí. Mongolci jsou vždycky blbí. Proto se říká Mongolsko. Co se stane, když vás kopne můza? Co to je můza? To jsem tam právě. Co se stane, když vás kopne můza? Velká bolest asi nějaká, to jako bolí hodně. Kam vás může můza kopnout takhle jako? Do nohy. Proč myslíte, že Jan Amos Komenský neměl řidičský průkaz? Jan Komenský, řidičský průkaz, protože nemá zložené školy a není na tom výučen, prosím. A na to jsou školy za účet se autoškoly, aby nemusel havarovat. Třeba takový člověk nesmí alkohol po dálnici a taky to, ale to si musí ten řidičák a sednout za volantem, dálnice se pohybují. Mohl by, ale to není dražší než životy. Si říkám jako Emílie, že životy jsou dražší. Takže on si ho neudělal ten řidičák, protože... No ano, protože byl alkohol a někdo si třeba koupil alťák a zabil se, jo. Za otázku poslední děkujeme paní Marii Vašku Příbrami, která nám ji poslala do časopisu Sedmička. I vy nám posílejte vaše otázky. A pokud nás potkáte s kamerou na ulici, tak se nebojte odpovídat, my nejsme zlí, ani se to z toho pak tady neděláme legraci. A koho pošleme jako úplného vítěze do... Už ho nebudeme nikam posílat, prostě to celý vyhraje. A my mu pošleme 2222 korun. Fakt jo? Ty jsi normálně like.
No ne, že ta paní... Ta paní, komu já, je pošle? A proč nepošlete 3333 třeba? Stříbrných stříkaček. Pošleme 2222. Dobře, tak pošleme to tý paní s tím mořem a nebem a synem na borech. Já myslím, Míšo, ne. Boží slzy, jasně. Boží slzy. Jako vítězi ti předávám zárostku. Aha, děkuju. Byl dobrý, sice to bylo teda 2-2-2-3-3-3, ale... Já myslím, že tohle Evropská unie zakázala. My no právě proto jsem ji dostal. To je rarita. Hele, mládenci, tady máte každý takovou malou pozornost. To seš hodné. Jsme napsali s doktorem Radimem Uzlem a Milošem Schmidbergerem. Ano. Sex a chlast, to je slast. Je to podle středověkého chlast, slast. Třeba tam vás něco zaujme. Krásný štěň. Radíš Uzel? Radí Uzel. Děkujeme, že jste přišli a my třeba taky někdy přijdeme. Bylo nám u vás hezky, vidíš? Moc krát, děkujeme. Díky moc. Díky, ahoj. Ahoj. Děkujeme. Děkujeme. A s vámi se budeme těšit. Děkujeme vám, když jste bezvadný, za týden na shledanou. Nesvítí, ne? Nesvítí.